Ahoj, jmenuji se Kubat a uděláme si prohlídku mého hradu. Třeba, že tady mám takhle otevírací vrata. Ještě není úplně dokončený ten trezor. Zkusím se do něj něco to, ale já ti to nebudu zkoušet. Tady různé meče. Takhle. Ty obývací pokoj, návštěvy, tady, že tady je takové torčky a tady je hrozně, tady třeba záchod, to a leťáček, tady umyvadelko, pak tady pro ptáky, tady strom a tady malá zahrádka, tady spím já, tady Peťa, a ten tu teď není, že si takhle sem dám, meč takhle. A tady mám ještě k tomu ochránky, čili tady hrozně. A ještě jedna, to je taky Peti, to je Peti, to je moje. Tady mám jako na ohřívání jídla a tak, takže vyšlehnou plameny, ohřeju třeba vodu. A tady je, že se může odložit nějaké věci, tady drafting table, potom se kraftí, tady dalekohled nebo střílnu. Tak. Tady třeba na vodu, že tady to je na vodu, že jí to dělá. Tady to vytváří třeba ten oheň do tohohle. Různě. Pak tady je panáček, ten je navíc. Pejsek tady takhle, malinký. A Peťa má tohle panáčka. Takhleho. Kostru. Já mám se zlatým brněným mečem a tak dále. Tady různé věci. A tady to je jako, že tam je zeď, ale tady to je jinak udělaný. To je místo zdi, protože už nebyly součástky, tady mám být taky takový zeď. Aby se to tady nemuselo hlídat. A tohle je třeba do válek, tohle dvě. Různě, tak. Ale třeba tady okýnko, tady mu chybí to, aby tam nikdo nemohl vlíst. Hrozně ty torčky a tak dál. Třeba tady naše vlajky. Těch tady máme víc a tady, aby tam, když někdo by dokázal otevřít, tady máme i zvonek takhle, čudlik jakoby. Tady. A tady třeba, aby chráněný, aby ho to vyhnalo, že to cílí a tak. Různě se potřebuje pozorně dostavět ještě. Tady to je na vodu, různě kamery. Tady to je na to, na vysílání Wi-Fi, že jí to vytváří, chytá a tariku z Wi-Fi to třeba dělá. Co nepotřebujeme, na kterou zrovna nekoukáme. Tady také se to otáčí, tady dvě antenky. Tady takhle, že to dělá. Takhle, tady elektřina různě. Tady pod tím je trezor, to je na střeše trezoru. A tak, to je vše. Naschle.